Vojáček. Jsem tady hradí hromadí voda. Jan Vojáček, lékař? Ano. Ano, já čekám, jestli to. Autor knihy Umění být zdrav, která pojednává o celostní medicíně. O celostním přístupu ke zdraví, ano. Dobře. Každopádně se jí prodalo přes 50 tisíc kusů. Přes 60. Zničení, už 60. Mám včerejší informace, omlouvám se. To je bestseller, to je úspěch. Tak je to, úspěch je takové slovo, které, pod kterým si můžeme mnozí představit mnohé. Já to beru jako zrcadlo toho, že společnost se začíná zajímat o zdraví jinak. Zdraví jinak, jak jinak? Takže už konečně nechtějí pouze odevzdávat zodpovědnost za právě svoje zdraví pouze do rukou lékařů, ale že také tu zodpovědnost si ponechají u sebe. Aha, co to znamená? Znamená to být aktivní a zvídavý právě v tom tématu zdraví, co všechno s ním souvisí a jak si ho v čase udržet, podpořit anebo dokonce navrátit. Já mám jiný problém. Já jsem byl aktivní sportovně a pak jsem právě mě začaly bolet ty ramena a klouby. Protože jste asi nepochopil. To je možný. My zmrzím moru. Některé principy toho, jak sportovat zdravě. Jo, takhle. Že jsem jako úmyslně šel sportovat jako nezdravě. No, ne úmyslně, ale právě nevědomně. A to je to, co vlastně téma zdraví hodně provází. A to je, že lidé neznají principy, které jsou na pozadí vlastně toho, jak si zdraví tvoříme a můžeme si ho udržet. A právě naše neznalost a nevědomost v tomto tématu nás často vede k tomu, že začneme se chovat, můžeme to nazvat destruktivně. Takže vy jste sportoval destruktivně. Od té doby to nedělám. Tak. Poučil jsem se. No ne, vy říkáte, že ano, že si můžeme rozhodovat o svém zdraví. Dokonce, že máte takovou vizi, že můžeme jednou umřít zdraví. To mě jako naplňuje optimismem. Ano, to je moje vize. Je to opravdu má vize, že jsme schopni žít takovým životem, aby ta entropie, což je vlastně to, že v čase opravdu si ten zub času na nás tu daň vybírá, tak že se nebude podepisovat takovým způsobem, že to musí nutně znamenat, že budeme dožívat v nemoci, což odpovídá současným statistikám, že prakticky všichni lidé dožívají posledních 20 let v nemoci. No to nikdo nechce. Tak co mám dělat, abych umřel šťastnej, spokojenej, zdravej? Teda ne teď! Chápete, jako v těch 90. Ve 100. Můžete i v tomto věku, ano. Existují právě určité zákonitosti a principy, které musíte pochopit a porozumět jim. Například existují ve světě určité takzvané modré zóny, kde se ve větší míře lidé dožívají 100 let a tam se dá hodně inspirovat. To kde? Je to v Řecku, je to v různých oblastech Evropy a světa. Takhle, kde to je v Čechách? V Čechách to není žádná specifická oblast, protože my na tom nejsme úplně nejlépe. Aha, takže do Řecka. Řecko, Itálie. Jsou to, ne paradoxně, ale asi ne překvapivě, jsou to hodně ty jižanské národy. A proč u nás není? Proč jsme na tom špatně? Když půjdu do jižních Čech, půjčím si lokomotivu, tak se nebudu žít dobře? Lze to. Lze to. V těch, řekněme, oblastech těch modrých zón by to bylo pro vás mnohem snažší, protože tam ty oblasti už v sobě nesou tu esenci toho, která se na vás vlastně přenese. To znamená, jsou to určité právě principy, které vy si nevědomně adaptujete a tím pádem nevědomně směřujete k tomu, že budete pravděpodobně žít dlouho. A v určitých zemích západní... Já nevím, čím se tam teda budu živit, jako, že tam budu žít jako v Řecku, ale... Já bude... totiž umím bezvadný český jazyk. Mm-hmm. Ze kterým to je v Řecku dost blbý. Už jsme tady slyšeli, že ta čeština má určitá omezení, ano, ale je úžasná. A proto vlastně toto slouží pouze jako inspirace, aby bylo pochopeno, které ty principy je nutno adaptovat
třeba tady, abyste měl větší pravděpodobnost se dožít vysokého věku ve zdraví a zdraví umřít, což vlastně znamená, že umřete prostě a jednoduše na stáří a ne na žádnou nemoc. To mi připomíná tu scénu z Betlémského světla a nevadí vám v té rakvi, jak říká, a nevadí vám, že nejsem ještě úplně mrtvý? Já, je to... Ano. Ale klidně, jestli jako čas se naplnil. V té stovce zdravej klidně, já půjdu. Ta moje vize je, když sleduju některé právě mně blízké osobnosti, jako je byl jeden profesor ortomolekulární medicíny, což je medicína, která se zabývá účinkem určitých biomolekul, látek, vitaminů, minerálů a tak dál, tak on vlastně v 94 letech přednášel, řekl, že už je trochu unavený a za 2 týdny umřel. Je takhle. No a tak co pro to můžu dělat? Vydat se na cestu a rozhodnout se být zdrav, což znamená, že vlastně přesměrujete svoji pozornost na toto téma, protože naše energie je směřována naší pozorností a my se hodně orientujeme dnes tou pozorností do vnějšího světa a do naplňování svých určitých potřeb, ať materiálních či jiných. A nesměřujeme tu pozornost tolik dovnitř, do toho svého nitra a k pochopení principů, které by měly kultivovat naše zdraví. Všichni, vy říkáte rozhodnout se být zdrav. Mm-hmm. To nebude tak jednoduchý. Jednak ty knížky, co jste o tom napsal, mají asi 300 stran. Takže to nebude tak jednoduchý. A to, kdyby to bylo tak jednoduchý, tak to uděláme všichni. Je to, existují určité paradoxy a to takové, že věci mohou být zároveň to i to. To znamená, mohou být zároveň jednoduché a může to být složité. Což znamená, že ty principy sami o sobě jsou jednoduché, protože jsou univerzální, jsou to zákony přirozenosti a přírody a tendence neustále se vracet do toho nejlepšího možného stavu, který v zadaných podmínek je možný. Takže ty principy sami o sobě jsou jednoduché, ale pro člověka v 21. století žijícího se způsobem myšlení takové, jaké má, už to tak jednoduché není. Takže spousta těch věcí je tak i tak, což je právě paradox, který způsobí, že často je to lidem nedostupné. Takže jsou, řekněme, 2 cesty. Jedna s duhou. A pak Mordor. A pak Mordor. Ano. A je a právě... pro nás, co chceme jít tou cestou s duhou, sluníčko a motýlci? A tady bych řekl, že to může být další paradox, kterých na té cestě ke zdraví narazíte na spoustu z nich, že opravdu ten Mordor může být v něčem prospěšný. Je to vlastně něco, kdy vy můžete se rozhodnout vědomě vystoupit ze své komfortní zóny, místo toho, abyste vlastně v úvozovkách v té své komfortní zóně hnil, protože já jsem přesvědčený o tom, že právě uvrhnutí sama sebe do žití v komfortní zóně je velmi destruktivní proces a to může být ta duha, že my vlastně neustále chceme ty pozitivní pocity, hledáme pro to nejrůznější množství uspokojovačů instantních a to je ten kult té duhy. Mm-hmm. A ten Mordor, ten může vypadat zase způsobem, že například si něco odepřete, například jídlo a budete se postit nebo se uvrhnete do studené vody a budete se otužovat. A zároveň bych chtěl říct, že to je i není o těchto nástrojích, protože někdo si myslí, že prostě se začne otužovat a tím se uzdraví, anebo zůstane zdrav do 100 let, ale tak to jednoduché to taky není. No, vy se otužujete, ne? Jste říkal. Šťastnej. Já se otužuju i se postím, ale stejně bych si vybral tu duhu. Nevíte, vy jste říkal, že... Ale, protože je to příjemný, já to považuji, že to je ta cesta duhy. Ono je otázka, pro koho z vás... Myslíte si, že bych si měl vybrat tu cestu jako úmyslného utrpení? Ne, ne. A brát to otužování jako utrpení? To ne. To ne, to ne. Pro někoho na začátku může to otužování být utrpení, protože se vyvádí ze své komfortní zóny, kdy je zvyklý na tu teplou vodičku, ano, na tu pohodlíčko a když by měl se otužovat, tak je to pro něho utrpení ze začátku třeba. Ale otázka je, pro koho v něm je to utrpení. A to je ten
To je to, co přirovnávám k tomu Mordoru, že ten Mordor je to pro naše ego. My vlastně naše ego nás se neustále držet v té naší komfortní zóničce a udělá veškerý možný strategie pro to, aby to tak bylo. A zároveň v tom většinou je obsažen ten sebedestruktivní mechanismus, který ten člověk nerozpozná. Rozpozná ho, až ho pocítí, protože od toho máme tělo, aby jsme žili život, aby jsme ho byli schopni tady prožít. A tělo je úžasné zrcadlo toho, jak ten život žijeme, jak ho prožíváme. A tělo nelže a tělo nám tu zpětnou vazbu dává naprosto jednoznačnou. To vy říkáte, že nemoci a tak dále, že tělo vysílá informace, takže tady mi píchne a většina lidí teda běží k doktorovi. Tak je to v pořádku, že běží k doktorovi, protože ta klasická medicína by měla nějakým způsobem k tomu zaujmout nějaký postoj, jestli to není něco závažného, život ohrožujícího, nabídne nějaké řešení, což je naprosto v pořádku, ale pokud se to opakuje každý týden, každý měsíc, několik let, což je ta fáze už chronická, tak pak bych měl zpozornit a říct si, co se to vlastně děje se mnou. Jo, takhle. Takže jako v okamžiku, kdy nestačí Ibalgin, tak se zamyslet. Pokud je to jednou za rok a dám si jednou za rok Ibalgin, tak je to v pohodě. Pokud si Ibalgin dávám každý týden, měl bych se zamyslet. Takhle s tím šetříte až jednou týdně. Dobře. No ne, mě zaujalo, všichni tady dneska sníme o štěstí, že už tady vidíte reklamy, jak být šťastný. Vy říkáte, že štěstí souvisí s kvalitou vztahu k sobě a k partnerům? Štěstí je něco, pod čím si každý představí něco jiného a já můžu být šťastný v uvozovkách tím, že se budu rvát každý den nějakýma antidepresivama, alkoholem, cigaretama, cukrama, a můžu to považovat, že jsem v tu chvíli šťastný, anebo může být štěstí něco trochu jiného a to může být třeba nějaký hluboký stav pocitu spokojenosti a harmonie a ten prostě by měl být nezávislý na vnějších okolnostech. Jo, takhle. No, vy taky říkáte, že jednou z největších zátěží jsou vztahy. To je dneska velký téma. Vztahy jsou úžasný téma, protože když jsem řekl, že tělo je jeden z nejdokonalejších nástrojů na prožitek a na zrcadlení našeho stavu vnitřního světa, tak vztahy jsou jeden z nejdokonalejších nástrojů na pochopení právě vztahu k sobě a k tomu, jakým způsobem právě máme nastaveny určité schémata a vzorce vůči sobě. A vy jste ženatý? Jsem šťastně ženatý. Šťastně přímo? Šťastně ženatý. To mám poradila manželka, že máte říct. Ale, takže vám se to podařilo ten vztah najít a funguje to všecko? Přes nějaké kotrmelce v čase, což tak většinou dnes bývá, že člověk se k tomu tématu bohužel zdraví nedostává, řekněme, v tom už dětství nebo dospívání, že většinou se k tomu tématu dostane až přes nějaké kotrmelce. A ty kotrmelce mohou mít mnohé podoby, buď jsou to kotrmelce vztahové, nebo jsou to právě kotrmelce zdravotní, nebo to třetí téma může být třeba kotrmelce finanční, protože to jsou takový základní pilíře, na kterých si myslím, že stojí ten náš život. Je to pilíř zdraví, vztahů a hojnosti. Takže většinou kotrmelci v těchto jednom nebo více z těchto pilířů ten člověk může dospět k určitému náhledu, že ty věci jsou asi trochu jinak, než si do té doby myslel. No ale jak těch tří pilířů dosáhnout? Takhle nevím, můžu zjistit, jestli tady je někdo, kdo chce žít v blbým vztahu, být bez peněz a být nemocný. Ale myslím, že takových mnoho nebude. Vědom... Když se přihlašte, to se nestýte, jako... Jsem zdravá, až mě to nebaví. A vztahy? V zákulisí mám spoustu, ale kterých potřeba udat, aby měli šťastný vztahy. Ono právě vědomně se jeví, že to je jasné, že vědomě si zvolím pocit hojnosti, zdraví a kvalitních vztahů. A principy vlastně zdravého života tkví v tom pochopení, jak si nevědomně vlastně snižujeme kvalitu v těchto jednotlivých pilířích. Protože když bych se tady zeptal tady přítomných a diváků u televize, ať si třeba ohodnotí tyto pilíře na nějaké škále 1 až 10, kdy 10 je
vlastně ideál a jednička je, že to je pěkně mizerný v danou chvíli, tak kolik vlastně lidí ohodnotí tyto pilíře, řekněme, na tu osmičku, která by měla úplně stačit? Jo, myslíte, že většina z nich to podcení? Nevím, co s tím udělají, ale z mé zkušenosti, pokud si nalijou čistého vína, tak tam ty osmičky většina lidí nenachází. Co tak, kolik tam nachází tak? Nachází tam různě, ale většinou je to pod tou osmičkou a to opravdu už je záležitostí toho individuálního kontextu života každého a toho, jak jsou schopni třeba si sundat ty růžové brýle například z hlediska svých vztahů a nebo zdraví a ohodnotit to reálně. Takže nalejte si dvojku vína a přiznejte si, že ty vztahy jsou tak na čtyřce. Což může znít jako depresivně si to přiznat, ale prostě ono bez toho sundání si těch růžových brýlí o tom, jak vlastně žijeme, jak to funguje tady ta společnost a my jako jednotlivci, tak těžko vlastně se vydáme na nějakou cestu změny. Co k tomu přivedlo vás? Protože já vím, že vy jste vystudoval klasickou medicínu. Mm-hmm. A to vás neuspokojovalo. Respektive, vy jste asi tak trošku musel, ne, vystudovat medicínu. Tatínek je lékař, dědeček je lékař. Ano, děda je patolog, táta chirurg, takže... Jo, tak... My jsme takže vy jste šli vlastně na začátek, jo? My jsme jaksi vykročili takovou evolucí, že jsme se od mrtvých dostali... Přes těžce zraněnej... Přes polomrtvé... K těm zdravým. Těm zdravým. Takže já jsem cítil, že tato evoluce je vhodná. Vážně to bylo tak, že opravdu jsem cítil na pozadí při svém vývoji v čase, to znamená v nějakém tom formativním období do těch 18 let, že vlastně na pozadí v té naší rodině je docela dost velký tlak na právě úspěch a na to být dobrý, ať je to cokoliv, a že velmi pravděpodobně by to měla být medicína a sport. Čekajte, jak vám to nenápadně naznačili, že byste měl být úspěšný doktor, který zároveň hraje první fotbalovou ligu? No, to je právě to, že ta výchova ve většině případů probíhá takzvaně nevědomně, což znamená, že je to jenom pouze převzaný mechanismus zase ze své výchovy a ze svého rodinného systému, který vlastně nevědomně automaticky jenom přepnu a vychovávám tak svoje děti. A prostě a jednoduše jsem si vybral rodiče, kteří byli velmi vlastně úspěšní, protože byli velmi inteligentní, sportovně nadaní. A zároveň díky tomu jsem začal přebírat nevědomě. To jsou prostě věty, které teď nevyslovím znovu, ale jsou to věty, kde vy vlastně na pozadí cítíte, že tam vlastně ten tlak na ten úspěch je zakódovaný. Já to chápu. Jsou lidi, kteří, když jejich rodiče jsou u filmu, tak je vezmou na natáčení, oni zkazejí záběr. Vás brali třeba na patologii? Žíničku, pojď se podívat dneska, jak budeme hezky. Ne, nechodili jsme s dědou pitvat, ne. Ale tak cítil jsem to, že táta byl reprezentant, lékař, tak prostě to dítě jenom kopíruje ty vzory, takže vlastně nejprve to ani vás tam nemusí nějak úplně dramaticky jako tlačit, že vás vezme za ucho a Honzo, budeš hrát fotbal tady za Sigmu a musíš být nejlepší a půjdeš na medicínu. Ono to probíhá tak jako někdy nenápadně na pozadí. Mm-hmm. A vy to jako dítě vlastně jako houba nasajete a už to převezmete a už je to jakoby vaše a už je to vaše jakoby součást a jasná cesta. Takže mě to vlastně toto na tom mém pozadí hnalo k těm úspěchům a jak by řekl můj táta, tak s touto genetickou výbavou se ti to dělalo samo. Jo, jsou rodiče, kteří to takhle vidí. Vlastně 3/4 úspěchu máš ode mě. Tak. A vy jste byl brankář fotbalový? Mm-hmm. A docela jste se dostal daleko, ne? Tam tatínek mohl být spokojený s vašimi úspěchy. Podařilo se mi naskočit k nějakým 21 zápasům první české ligy a k několika zápasům první slovenské ligy. To není špatný? Nebo tatínek to viděl jinak? Myslím si, že byl spokojený. No, neříkáte to moc jistě. On byl reprezentant ve volejbale. Nemá to těžký. No a když jste teda potom se rozhodl, že nebo vy jste zkusil klasickou medicínu v praxi? Já jsem zkusil klasickou medicínu. Na chirurgii nebo na patologii? Ne.
lehce mezi na ortopedii, tak. Protože se jevilo, že to je obor, který by korespondoval s tím, s tou mojí dosavadní cestou. Je to něco, kdy vlastně pomáháte mimo jiné sportovcům a vlastně jste taky takový trošku chirurg, akorát pracujete s kostmi a svaly a vazy. Takže já jsem nějak se dostal na ortopedii. No. A nebavilo? No, já jsem cítil, že to není moje a já miluju symbolismus a symboly, které nám vlastně nějaká ta vyšší inteligence, ve kterou věřím, že nás vede, tak nám neustále posílá ve formě různých synchronicit a právě symbolů. A mně se stalo jednou to, že já jsem jednu ze svých prvních operací operoval takový skákavý prst, se tomu říká. Je to vlastně, že ta šlacha, která probíhá tady takovou pochvou, takým vakem, tak ona zbytní a ten prst nejde hladce takhle, ale přeskakuje tak po cestě. Se stává kytaristům často, co vím. Tak, tak. A já jsem operoval, tak to byla to moje první operace. Je to taková drobná operace, takže jako začátečník začínáte s těmito malými operacemi. Takže všechno nějak tak proběhlo. A paní přišla asi za 2 měsíce na kontrolu. Já jsem byl zrovna na ambulanci se svým kolegou. A my jsme tam se podívali do té karty té paní. A bylo tam operatér vojáček Jan. Řekl, to jsem byl já. Ukažte to. Tak, a ten kamarád se tak na mě podíval, že to jsme teda dobrý Honzo. A tak jsme se ptali, paní, tak co, jak jste byla spokojená s výsledkem operace pana vojáčka? A ona říkala, no víte, pane doktore, já nevím, jestli to tak mělo dopadnout, ale mě ten prst potom zůstal takhle. A chcete říct, že vy jste to vzal jako symbolismus, že vám medicína něco naznačuje? No ne, medicína. Tak klasická, samozřejmě. Ale ten vesmír mi potvrdil, že možná bych měl se dát na jinou dráhu. Je že byl takový doslovnej. Byl, jak, asi jsem byl hloupý nebo jakýsi nevšímavý. Na druhou stranu jsem si říkal, že za poslední dobu, co jsem sledoval ve světě a u nás, co se dělo, že kdybych třeba generoval lidi, kteří by chodili takhle, že možná by se to teď hodilo. Jakože myslíte ten posun od těch 90. let, jo? Ano, ten je znatelný. Ten je znatelný. Co na to říkají rodiče nebo tatínek s dědečkem na to, že jste trošku se uhnul a že jste šel tak, aby vlastně vaši pacienti následně nemuseli k ním? Teda na tu patologii asi půjde každý, ale aby přeskočili vašeho tatínka takhle. Tak my se o tom moc nebavíme, protože jsou určitá témata, která třeba se těžko otevírají, protože lidé, i třeba když jsou v rodinném systému, a je to třeba rodič a syn, tak vlastně nerezonují na stejné frekvenci, takže my máme jiný jazyk. O tom by mohlo vyprávět lidi. My máme jiný jazyk lásky. Existuje mnoho jazyků lásky. A my máme například s otcem jazyk lásky víno. Takže naše témata a hovory se většinou stáčí ke skleničce vína na terase. Jako po níž potom těžkne ten jazyk lásky. Jako jo. Těžkne, ale neotvíráme žádná další témata, ve kterých vlastně se nemáme šanci potkat. Že byste se neshodli nad tématem? Ono to ani nejde. Jo, máme, já si myslím, že je potřeba s pokorou přiznat, že vnímání světa je velmi subjektivní a velmi vlastně zkreslené našimi filtry vnímání a naší úrovní vědomí. A prostě a jednoduše, když ta vzdálenost je příliš velká, tak vy vlastně nemáte šanci se potkat. Ale můžete si vybrat téma, kde se potkáte. A já si myslím, že to ani není nutné se do toho nutit právě. Mm-hmm. No, ono je hodně lidí, kteří asi mají k celistní nebo funkční medicíně trošku kritický postoj. Ano. Takový spolek Sisyfos, že ty jsou na tohleto raz. A ano. Má to svoji logiku, protože vlastně vemme si, že my žijeme všichni v nějaké své bezpečné zóně, své sebe identifikace, v prostředí, které je pro nás právě bezpečné. Je to ten takzvaný status quo. Mm-hmm. A ten status quo, pokud historicky někdo byl ochoten jaksi nějakým způsobem
reflektovat nebo lehce narušovat, tak byl vždy vytlačen na kraj té společnosti, byl takzvaný kacíř. Ano. A dneska pojem kacíř je přejmenován na šarlatána nebo třeba dezinformátora, konspirátora a všechny tady tyhle možné pojmy jsme si našli. A tím nechci říct, že třeba se nenajde v oblasti alternativní medicíny někdo, kdo to nemyslí dobře nebo na to není dostatečně třeba kapacitně nastaven a třeba tam používá nějaké své přemrštěné jaksi představy o tom, jak bude druhé lidi zachraňovat. Je tam potřeba poměrně dost dobrá výbava na to, aby člověk mohl ustát být tím, který chce ty věci někam posunout. A já si myslím, že téma zdraví by se mělo posunout. A nemyslím si to jenom já, protože když se podíváte na to, co se dělo poslední dva roky, tak to je vlastně vizitka z mého pohledu ne smrtelnosti toho viru, ale zdravotního stavu lidí napříč světem. A myslím si, že to není proto úplně nějaký zásadní důvod, aby to tak bylo, respektive může se to změnit. No je výhoda, že ještě tady o tom mluvíte, že máte to lékařské vzdělání medicínské, máte tam ten MUDr. To není jako, to jsou třeba povídky, kdy normálně jako automechanik jako léčí lidi. Říkám to správně, no. Že? Jo, říkáte to správně. Na druhou stranu, ono vlastně, ta lékařská praxe sebou nese velkou zodpovědnost. To je jasné, proto spousta lékařů je pod obrovským tlakem a stresem a napětím a z toho rezultuje různá forma závislosti, nemocí a vyhoření. Jste mohl říct rovnou, že spousta doktorů jsou alkoholici. Tak prostě lidé hledají kompenzaci toho vnitřního napětí, pokud si s tím napětím nejsou schopni vyspořádat jinak. A ta lékařská praxe sebou nese velkou zodpovědnost a v té alternativní medicíně se hledají ty cesty, aby ta zodpovědnost byla samozřejmě také, protože pokud jak si zprostředkovávám nějakou službu, která zasahuje do integrity druhého systému, druhého organismu, tak by měla mít nějaký parametry. Na druhou stranu, ta medicínská profese je extrémně svázaná právě dramatickým množstvím směrnic a dogmat a je to opřadeno takovým tím božským ego stavem a vlastně toho přesvědčení o tom postavení té autority, kde to brání tomu, aby většinou ten lékař se podíval za hranice této své škatulky a třeba zkoumal, jestli náhodou by se tomu člověku, který před ním sedí, nedalo pomoci i jinak. Pravda je, že vy šíříte ten pohled na medicínu pomocí Jardy Duška, často spolu vystupujete? Já bych neřekl takhle, ano, dá se to říct, že i pomocí, protože vlastně ty principy, o kterých já hovořím nebo se snažím je předávat, tak ty nejsou o vojáčku. Prostě já jsem nic nevymyslel. Já to na rovinu říkám vždy a všude. Já jsem nic nevymyslel. Já pouze svým specifickým unikátním způsobem překládám to, co tady je po tisíciletí a co si myslím, že by se mělo vrátit do porozumění lidských myslí o zdraví. A prostě Jaroslav ty principy žije a dokáže o nich taky krásně mluvit. A proto ta synergie tam funguje. Kolik nám ještě jako lidstvu dáváte, než pochopíme, že můžeme umírat zdraví? Tak teď se jeví, že jsme na takové křižovatce, že vlastně ta naše mysl, která svým způsobem se tak zbytněla, ta pozornost se klade tolik na tu naši mysl, naše ego, že se jeví, že to jde teď dvěma směry. Ten jeden směr je směr takzvaného transhumanismu, což znamená, že vlastně existují možnosti budoucí, že ze sebe uděláme takový poloroboty. A to není konspirační teorie, transhumanismus je opravdu regulérní směr, jsou zatím regulérní výzkumy a patenty. Prostě takový pretty woman s robotem? Tak. Přesně, jsem si na to vzpomněl, když jste o tom mluvili. Ano. A nebo je směr návratu více k té přirozenosti, ano. Protože z mého pohledu my nemůžeme donekonečna
jak to říct slušně, očurávat přírodu. Jo. Protože prostě ty principy, my jsme systém, který vznikl na základě přírodních zákonů. A buď ty přírodní zákony budeme respektovat, nebo je budeme znásilňovat. A to znásilňování má vždy nějakou hranici. No to se nemá, to je navíc, že na to jsou k vězení, to je jasný. Takže kolik tak jako zhruba na nějaký výhled? Já mě zajímá, jestli se tady s pánem ještě toho dožijeme. Já nevím, co bude. Já vím jenom, jak budu chtít žít já. A to je právě také to, co se snažím lidem předat, že já jim nechci jaksi diktovat to, co by měli dělat a co je všechno špatně tady na medicíně nebo na čemkoliv jiném. Já chci žít právě tím způsobem, abych já a moje rodina jsme si žili zdravě a spokojeně. A co bude, to ví někdo jiný. A to myslím, že to je hezká rada, to můžeme zkusit všichni, ne? Žít zdravě a spokojeně, mě to dává smysl. Já vám děkuju, Jan Vojáček. Taky děkuju.